honem, do honem pojď. Honem, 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 honem. No tak mu to hoď. Trošku se s ním popotahuj. Norby. Fuj. Pojď, honem. Honem, honem, honem. Jistě, nedělej mu stín. Víš, ty jsi blbá. Opravdu, to je něco. Norby, pojď, honem. Norby. Honem, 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 honem. Honem, honem. Honem. No pojď, honem. No honem. Norbici. Norby, pojď. Honem, honem. Tady, tady. Tady. Dej mi tu hračku. Norby. Hele, co mám? Hele, Norby. Hele, co mám? Hele, co mám? Hele, co mám? Koukej. Koukej, co mám. Hele, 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 hele. Hele, hele. Opice, opice. Opice. No. Hele, hele, co mám? Hele, hele, co mám? Hele, hele, co mám? Hele, hele, co mám? Hele, co mám? Hele, Norbišku. Hop. Je. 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 Jo, jo, opíky, opíky, tady, tady, tady. Neplácej ho s tím. Fuj! Honem, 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 honem. Opice. Norby. Norby. Hele, co mám? Norby. Hami. Počkej, neho. Norby. Norby.